Zdravím všechny, mé jméno je Dan a vítám vás na kanále Straight Guard u hry Heroes and General. Tentokrát jsem tu sám, nikdo tu se mnou není a já spustím hru a co nevidím? Nový interface a přijímám veteránské členství. Není to se děje, jestli je tu nějaký event, ale OK, je to nice a... Tolik peněz? Tolik válečných bodů? Tolik zlaťáků? Really? To je... To je velice nice. Jen teď, jak to funguje? Teď se tady zakládat chaty, ano, to vypadá staré. Tu, auta. To je Kibblewagen. Kibblewagen, Schwimmenwagen. Teď se, ale já ho nechci koupit. Ale chtěl bych. Asi zas. Vyjde proč takových střel, na to můžu. Dobrá. Tady. Vyjde se zás, můžu medika. Můžu, může být. Pěkné. Jo, to je tak, jo, pro, výborně. Tak. To vypadá dobře zatím. Zde máme nějaké ty uniformy. O. Tato být hodně nice. Ale... Nicht. O, tady, tak. Proč ne? Zbraně. OK. Bez debat asi si toto ode mikám a to pak čus prostě. Chci ulepší samopal a... Tohle... Je hodně, jako vím, že mám teď dost, ale prostě bez debat ode mikám asi tohleto. Boom, bitch. Easy, game. Automatická oprava. A automaticky doplnit, výborně, zavři, děkuji. Si to s tím hned vyzkoušíme. Že tady jsou označky, díky tomu, že jsou... Můžu dát drsňák a můžu si dát... Co si dáme? Nevím vůbec, co si dáme. Mechanik, co to dělá? To je prostě nepomáhá, to. Tohle si vezmu. Přijde do výbavy. Auta. Tuhlens a tuhlens. Skutku. A nyní, kde jsou... Tak, tady tuhle. Co tu mám za hodnost? Já tu tenzi hodnost. No, tady tak chvilku budu mě to. Či odměnu. Tady tohle, to je jeden velitelský bod. A tady, kde budu moct být generálem? Tady, generál. A v skutku. Taky dáme Amerikány. No tohle, tak tam budou nějaká číky, briky, píčovina. Pacitas. OK, dobře, takže nic. Takže bereme... Antolikacka. No, pak jedi. Bereme tutaj. Já bych chtěl granáty, prosím. Oh. Bitch me. Dankeschön. Přebytek, co? Čem je rozdíl? Tam teď to těší. Jo, bereme granáty prostě a... Boj! Vybrat frakci. Německo, samozřejmě. A tak jo. Do bitvy. V pozadí se omlouvám, že slyšíte... Shakes and fidget. A... To je asi tak, že prostě se vám omlouvám. A... Teď už jenom počkat na
To až to vyhledá bitvu, jestli to bude trvat moc dlouho, tak tady bude střih. A jestli ne, tak prostě teď poběží furt. A jestli mezi tím napnu Tigra. Jako mluvám se, jestli mám kraplavý hlas. A snad ne, jsme slavili narozeniny. Tady docela blah. A já jsem spal 3 hodiny. A věřte mi, to je málo, ty vole, co to je, útok, bitva. Okay. Ale vypadá to pěkně teď. Moc pěkně. A vidíte, už tady není piča, ale je to hranaté. Hra se začne nahrávat za... Wow! To tam nebylo předtím, ne? Za jak dlouho se to začne nahrávat, to je fajn. Tak uvidíme, jestli to funguje. Bum, jo, pěkně. Pěkně to funguje. To jsem ani nečekal. Tak to je fajn, tak tady jde vidět, že na té hře vážně pracují. Uvidíme, jestli zlepšili sílu u Němců. Protože jsou velmi diskriminovaní, co se týče téhle té hry. Můžu se podívat ještě na tanky, jestli nepřidali nějaké nové. Já myslím, to ne. Možná u Rusáku maximálně, nebo tak něco. A když my tady máme Schwimmwagen, tak jsou zvědaví, co tam mají Amici a Rusové, a navíc mě zajímá i, jestli to vážně může plout po vodě. Protože Schwimmwagen může plout po vodě. Čtverce tam předtím nebyly, že? Nebyly to ty? Nebyly to čtverce. A nevím. To nebyly čtverce. Možná ani piče to nebyly, ale čtverce to nebyly. A jestli jo, tak mě už úplně mrdá, jsou ještě v indisponovaném stavu a je mi blbě. Napiju do toho Tigra a ten mě pomáhá mi ještě víc, bo já nebudu pít, fuj, nechci to. No, a jsme tam. No jako ještě ne, ale... Kurva, moje uši. A... Tak tož, teď jsem myslel, že mi tu jebe ušiska. Nastavení zvuku, celková hlasitost zvukových efektů. Dáme celkovou hlasitost tady tak, výborně. Pokračovat. Vzpomeneme si tady. Moje nasazení, oh. Oh. To vypadá pěkně. To je pěkné. To se mně líbí. Nevíte čím? Ne, dobře. Ne. Tým, tak dobrý, výborný. Takže na T4 útočíme, ano. Tam je můj velitel. Tak jdeme za ním. Ještě dál. Omlouvám se, teď řídím jak debil, protože si spravuju myš. A zároveň klávesnici, já jsem si fakt debilně řídil, já mám co se tady D3. A oni si pomalu vykreslují textury. Já mám zase citlivost v prdeli. Pěkně jsme ho skropili, nemyslíte? A kde je ten další zmrt, vole? Pěkně, ono sundal, aha. Nice. Takže jedeme. Anubis. No. OK. Kurva. To kdo střílel? To kdo střílel do mě? To mno musí. Ne. Fuck. Já připomínám, že jsem viděl fakt pana učitele dneska. Ne, včera, večer. Ne, dneska. Dneska, ano, dneska. A ty jsem chcípl jak malá děva.
No nevadí, dámy a pánové, já se stěším, než to. A nebudu tady, takže... Dáme tak, pokračovat, výborně, a zase to debilní čekání. Než umře ten týmový spoluhráč, to je velice... Fuj, teď jsem tu vám vyblu, nice. No, tady se jsme zase Jeep. A my nám obsadili D3, což je velice nemilé. Ovšem, moje četa už na to útočí a já ji jedu podpořit, protože to není moje četa, já jsem něčí četa, protože nejsem velitel té čety, ale to nevadí, prostě jedu za nima. To je hlavní. Jedu si. Tou cestou. Já už neznám. Já jsem se čekal, že budu zpívat. Toma, ty blb. To obsadím. Kurva. Tak to bylo těsné, dámy a pánové. Anubis. Co na tom? Blbě. Ty vole, furt jsem z těle chlap. Kde jsi? Ty čuráku. Pojď, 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 pojď. To je pič, vole, nohy. Ty čuráku, vyjebaný, vole, pičo, pojď. Sorry, vole. Velice nepříjemné teď. No již jdeme, pěchota. Kve, nemůžu dát úplný tak útok. Marš na ně. O, aj nahoře to upravili, že to vypadá jináč. Oni bráňa. A my máme šipku. Čurák. Jsem tě viděl. Jsem tě headshot, to jsem ani nechtěl. Jako sorry. Jako já jsem ti chtěl jenom zabít, ale headshot to bylo jako jestli nějak jako ode mě docela, protože já jsem člověk, který hlavy nedává. Ne, protože by nechtěl, ale protože se nedokážu trefit. Tady někdo běhá. Nej, tady to nechce otáčet. Vozidlo. Papírek. To je v prdeli. Jak se mám kurva dostat? Můžete mi to někdo vysvětlit, to prdele. Čeho on vystoupil? Tam bych mohl jebnout granáty, vole. A to se nikdo nesmí všimnout. A on tam musí zůstat. Pojď, plav, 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 hlad, splav. A ty tam zůstaň. Jo, ještě tam je. No tam mrdnu granát, že to... Ah, fuj. To nebude chápat. Dobrá, dámy a pánové. Dáte to, musíte se trefit. Čurák, vole, vyjebaný. Jsem tě ujebal do hlavy. Nečekal, co je ty zmrda? Co je to? Odkud? Tam! Ty čuráku! Nevadí. Nesmíme se vstekat. Tam prý je dělá dobře. Ale pičovina! Je tam takový skurevský sundá. Pak se nám se rvole. Já se máš zaplet zvuky, to je tvoje chyba.
Клаксон, ты мать, слышит. Остался так я тебя могу забить, вот. Ай, зле. Píču, zvole vyjebaný. Ale zase jedna karabína. Ale ne, tak jsem neměl šanci. Veď tady, tak na rom. Tady stromka mám, ne? Tak, dobrý. A jedu. Jedu bomby. Tady se postaví. Sypni! Zmerde. Kurva. Dal, ouuu! Hans, on je bombardujou! Dobrá. Tak tohle to bylo... ...ausračka, no. Jedno velkého hovna válečky. Tam je. Tak jo, vysmerně. Teď dívejte, jak mě něco sundá. No, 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 no. Blinking nugget. Really? Jo, ale dostal jsem. A mi jedno, že jsi sundal ty snajpře. Ty máš chránit své lidi. A v tom si celá. To mě stačí. Já aspoň tady jeep, vstupím. Půjdu dozadu. Vezmu tohleto. A půjdu otevřít tady jednu plechovku. Teda tu ovšem už tam je. Kurva, musel trefit. Top, to říkám. Moje mužka s Walter Faustem je jako... Moje... Jo, tady. Nejako můj jeep. Nevím, kde je. Jo, to je čas... Mamke! Ale ne, já už se na potřetí trefím. Až najdu svůj čip. Tak pojď, teď už se trefím. Věřte mi. Jedna nahlásit, vole. Kretén, vole, vyjebaný. Já si řekl, já jsem tě neviděl. No, tak se bavím, vole. Dělej, nejde se tam. Pičo, vole. Čuráci, takhle se to dělá u nás.
Nahodím granát. Tak. A můžeme tady? Kurva. Tak jo, pojď, smrdy. Pardon, ale tady to se dá komentovat, tady to je o hubu. What? Jo, jasně. Jo, to je začnu střílet, už bys byl dávno mrtvý po první kulce, ty smrde. Ne, nět. Tady prostě, když nedáte hlavu, tak je jedno, že to dáte prostě, já nevím, do ucha. Ne, to je pičovina, ale prostě, že to dáte do krku. Ne, tak mi prostě musí to být aspoň brada, aby to jakože bral, že jste mu dali headshot, vole. Taká pičovina, co je tady to malé? Kde to? O, nic. To jsem potřeboval vědět. Tu jsem viděl nějakou cestu, pokud se nebyl, v skutku. To už je bojovou oblast, jo. No, už jedeme na to. A je, jak budu nahrávám. Mám taky pocit, že 21 minut. Momentálně. Dobrá tedy. Jedeme na to. Kurvě, jebane. Čurák, vole. Hans, kam šels? Všude, a už se ráčkl, a krahal. Píčovina. Nice. Dobrá, takže zabírají nám D3, výbor. To je úplně výbordelné. Jo, viděl, tam. Já se můžu spohnout, jo, to je jasné. Jak mě spohnu, tak já jsem mrtvý. Ty vole, viděli jste to, jak mě vystřelil? No. Smrde! Vole, hajzle. Mě nebudeš vyjebávat. Co to je? Jsou moje vidiny. Tam si ty čuráku, vylez. To je piču, vole. Jak je, můžete říct, jaký je rozdíl, jestli dostanete do hlavy samopalem, nebo pušku. No já pojďme vlastně z pušku, můžete na jednu ránu do hlavy samopalem, tak nám pět. Oh. Fuck. Tepíčus, vole. Vyjebaný, vole, kolik tam těch sniperů je. No, to řeknu, kolik je jich. Tam je jich nasraných. Do prdele. Je to jebu, vole, jedu tady takto, jedu podpořit D4. Zase jenom spadnu na čísla a to, toho tam mám napsané. Čekal jsem, že dostanu flok jak hajzl, ale ono hovna. Projedu to, jo, tady to se tady projet, ještě furt to neopravdu, výborně. Jo, já ten flok dostanu tady, vole, kdy mě každý může sundat. Jeď, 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 Hans, jeď. Ček, tam mám toho řidiča, vole, to máš startovat rychleji. Dobrý, pojedeme.
se mám kurva dostat na O1, tak abych neumřel. Jedičky, babáce, já neumím driftovat. Vole, Tokio, ty vole. Deutschland. Drift, ty vole. To piče, já jsem taky debil, vole, já prostě nemůžu driftit. Já tam nebudu tak kardenský. O, tohle je dobrý spawn point, tady tento. Pšiu, pšiu. Prostě pšiu tady. No jo, jedna zabíru spát, už. Mám mrtvý vyjebaní. Teď já vyjedu a tam tankle, jo. No. A já, no. To se mi zase dálo jenom. A kurva. To byl to stisk, ale ne, dobrovolně. Hello. No, oni to byli neštěží. Neštěží? Neštěží. Brdají. A zabírají D3, ty vole, co je? No a pozdě po někdo střílí. Jo. Nějaký Yoda mě zabil, vole. Yoda Fisto. Španělský mistr Yoda, nebo ten kajdru. A počkáme na respa. No tak. Upřímně se já těším, jak to dotočím, protože pak se udívat na Piráti z Karibiku auto a editovat tohle video. No, zase editace typu tam, tam intro a max čus. No, nevadí. Kurva, ale už. Jak, ale jak jsem na tom, to špatně, ale... Co je z toho smrta kill, jo, 14 kilů, 12 smrtí, 6 hlav, jestli to chápu dobře. Jsem umřel už tolikrát? To hůř, než jsem si myslel. Oni mohou zase sniper jak najbaný, to nejde prostě. Nevím, jak to otočit. Nikdo mi je pomáhá. Nevím, jako na to, nenašel jsem ještě správnou šifru, jak to otočit. Tak jo, teď, kde si jde spadat?
odvrate, vole. Vjebani. Tohle je moje. Kurva, jsem tě neviděl, smrde. No, ale zabili jsme se. Miloš. Došel nám je pan prezident, normálně mě zabit. Kurák, vole, vjebani. Bránil jsem to. Hrdě. No a byl jsem ani jediný, kdo to bránil, ale ty to je k ničemu. No a zase prohrál kvůli týmu. Normálně bych řekl, dívej, teď jako kdybych udělal, že prostě to už prohrál, to nemá co nahrát, vypnu to nahrávání, já říkám, jak bych to nenahrál, tak to otočím a vyhrám. Ale teď to prostě nevyhrám, ne? Není pro to východisko. Nevadí, jednou jsem tam zůstal. Já bych měl mít víc bodů, co málo ohodnocen za to. Na to, jak písmu. Profi majstr. Takže já si myslím, že mám 18 smrtí a 14 kilů. To bude pravděpodobnější. No, oni za to začali taky utočit, ty vole, není možná. Zabírám nám D2, ale vy blbci, vole. Hej, jste úplně vypatlané špagety, vole, ale čem to je, ale... Jak jsou říká, že já tady něco dělám, no, a teď dělám taky hovno, ale snažím se. Ještě tam, vole. Jako je tady naděje, že to můžeme otočit, ale to bychom museli začít hrát úplně všichni a já bych musel míň umírat a ostatní by museli míň umírat, takže je to chyba vlastně na celé naší straně. No ale už něco dělejte, já už tady nahrávám 34 minut. Zas bude aplaud, ty vole. A boha jeho mange. Kurde, hraj. No, tak můžeme. O, tak to jedu okamžitě podpořit D4. Já to zase zabiju, ale oni prostě se nemůže otočit, vole. Ne, proč to dělali, vole, zrovna ten most, který je tak důležitý, do piče. Kurva, most. Taktické místo už samo o sobě. Vole, ne, vole. Kurva, něco takového, vole. Pičo, vole. Vyjebaná. Když to nebudete bránit vy, tak já. Ale já, na něco ubránit, já. Auajs. To bolelo. Já se zasekli. Dobrý.
Kukuç. O jedna. To je naše. Takhle si hurá na ně. Ale nevím. No i to. Seklo, já jsem žádám škubla ruka. Mě někdo vystřelil. Já to možná myslím, že to nebylo po mně, ale to je tady nějaký... To byl nepřítel. Tady bojí. Já tu nechci být. Já generál. Ale ne. Teď nebo nic. Teď nebo nikdy. Tak. Oni obsazují za D4. Ty vole, pojďte mi se pomoc. Vole, ten debil nemá nějaký aim, bo tam neuvidíme tady. Nevím, jestli ta obce za tady zvenku, já jsem se nevím, co by to udělal. To je těžší a lehčí zároveň. Já tady potřebuji pomoc. Nemusím zavolat nějakou posily. Kurva, mohli bychom zaprogramovat, se tady hraje s AIčkem a... Ne, ne, třeba... Jo, pojďte mi pomoct. Víte, jak mě tady chcípnu, tak oni snad mě vyhráli, mám pocit. Dělejte. To je mamrtí. To je mrtvej. Americká strana právě vyhrála. Protože tohle to neobráníme. 50 sekund. Může, dámy a pánové. Už můžu ukončit, ne? Ale říká se, bojuj do posledních sil a nikdy to nevzdávám. Ale tady už nic neudělám ani já, ani. A i pán Bůh, a i kdybych na něho věřil, tak už teď nic neudělá ani on. To kurva. OK. Nice. To bylo docela nepříjemné. No. Tady dámy a pánové, s tímhletím prozatím tady loučím s vámi. A u dalšího videa zase někdy jindy ještě neřeknu čus, bo se těšte na video, až se sejdu s někým ze dvoch mých kolegů, tak kompaniový rok, které dlouho nebylo, tak tady tak natočíme. No, takže zase někdy jindy čus.